je skijovské sklárny písek smíchaný s moukou, s polohrubou a je to půl na půl. A když se to před ty malování tá zem kropící konvičkou na pokojové květiny pokropí a až se to vymaluje, jak teď, kdybych to zase pokropila, ono se to speče a pak se po tým může i chodit a díl to vydrží. A když se to nenakropí, tak to vítr odnese, protože je to takový jemný. No, takže tak.